Adolf Hitler. Jméno, které dodnes vzbuzuje hrůzu. Co vám otec říkal o vůdci? Jakožto bratranec ho naprosto podporoval. Ale i tento diktátor měl svou rodinu. Narodila jsem se do té rodiny a musím to nést. Kdo jsou a kde dnes žijí jeho skuteční příbuzní? Jsem Hitlerův syn. Strýček Hitler. V pátek ve 20 hodin na CS History.